Já bohužel nevím, kolik z vás ví, jaký to je pocit, když na vás v Rusku vydají zatykač a chtějí vás na 5 let posadit za mříže. Když vás na každém kroku hlídá policie, protože čelíte výhruškám smrtí, když na vaše sekretářky z obálek, které otvírají, vypadávají patrony nebo bílý prášek. Když chodíte k soudu vypovídat proti lidem, kteří vám mají potřebu sdělit, že jste kolaborant a jako takový byste potřeboval utratit. Přiznám se, že mě to naplňuje takovým zvláštním pocitem zadostiučinění, že dělám svoji práci dobře. Je to proto, že dělám rozhodnutí, která se nelíbí Rusku. Dělám je dlouhodobě a myslím si, že to je správný postup. Nepřekvapilo mě, když v České republice jsem čelil takovému apologetismu vůči Rusku, že tam máme spoustu lidí, kteří trpí jakýmsi sentimentem vůči sovětské době. Přece jenom jsme postsovětská země a velká část společnosti má zkrátka a dobře na tu dobu bohužel dobré vzpomínky. Překvapilo mě ale, že jsou takoví lidé i tady v Evropském parlamentu a na půdě Evropské unie. Že jsou tady lidé, kteří se nebojí říkat, že bankovky, které dostávají od Rusů, jsou příliš vysoké na to, aby se s nimi dobře a snadno platilo, anebo je dobře rozměňovali. Já pro takové lidi nemám pochopení. A jediný vzkaz, který pro ně mám, je hanba vám.